Jo, já jsem mohl dneska tady další video a dneska od SK zahrajeme Zombie Infection. Jo, tady mi nějaký gameplay, když to ripujou mi úplně FPS kvůli nahrávání, takže se to totálně seká. Ale to mi tak nějak moc nevadí. Jsme na nějakém polském serveru a doufám, že to fakt moc neřve. A doufám, že neumřu nedali na začátku. A že nějaký čurák. A já vůbec se tady v tom nevyznám, jo? Takže prostě běžím s ostatníma, na to vyjde. Očividně tady mám vylíst. Jo? Do prdele. Ne, už jdou, už jdou, už jdou. Dobrý. Amon. Čili jsou naši. OK. Tady o tom to vlastně je, buď se právě člověk nebo zombík. A musí vlastně tady zabíjet ty zombíky. Co si myslíš, kámo? Fuck. Tak to jsem v prdeli. Já jsem měl kurva jít a já jsem zešel. No tak stejně jsme prohráli, poslední dva. No dobrý. Tohle je docela na hovno mapa, bohužel. Ale v podstatě jsem to počívá. Já bych to asi úplně stejnou výbavu. M4, i7. Že máte i na tady tom zrovna serveru. Tohle se dávám link do popisu samozřejmě. Je to od Kuleček. To je samozřejmě polský, ale já jsem tady hrál na 1.6, takže... To... Tam jdou pořád všichni kam jenom. Jo, takže tady se vlastně odpak otevřu ty dveře. Ej, to je zombík, ne? Fajn. Jakmile se otevřel dveře, tak musím jít. Už to chápu, proto najednou všichni odešli a já jsem se jako divil, proč. Proč jo. Jo, za 10 vteřin se otevřu dveře, už to vidím. Tak je tady za to. Musím to sledovat, OK, zombíci. 10 vteřin. Hold. OK, tam očividně všichni pocípali. OK, ale tak my jsme tady v píči. My jsme živě jenom my a jakože pod nám jsou všichni co zombíci, tak máme jít co zombíci. To jsem dopadl úplně stejně jak minulou hru. 7 novič, damn. Tady v tom vůbec nejsem dobrý, tak jako tady můžeme takhle být do nekonečna. Ne, what the f... OK, očividně to funguje tak, že po chvíli, kdy vás to prostě naportí. A zase se poslední, který přežil, ale... Nepřežil. OK, RTV, přesně tak. Ještě bych vám ukázal nějaký ten spíš gameplay z toho. Za zombíka. Takže buď se nechám teď nakazit, nebo ještě teď to zkusím, buď to vyjde a dojdem prostě někam dál. Nebo když to zase nevíde, nebo když to nevíde, tak další kolo se prostě nechám nakazit. Nebo třeba budu hned teď já ten první zombík. Ne, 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 ale běž. Je to docela easy jump. Ne, jo, takhle, tam vlastně budu pak zaseklej. Víte, hrajou tady hlavně Poláci, ale nějaký Čech je tady, nějaký Rusák. Hlavně Poláci, já stejně vyplay chat, jako voice chat, ten tady fakt nepotřebujete. Jenom se mi to zastřílit, jako je to dobrý s kámošima většinou. I když ono ani tak moc ne, protože...
Ej, tak podobný to není, protože stejně, jak ve chvíli jednou nakazí a jako jdete spát po sobě, tak jako jo, ale chvíli prostě jste stejně jako dva, tak je tady další 20 lidí, takže okay, už se nějaký nakazili. Co je tam store? Jmenu sklepu, 0 kreditu, fuck. Okay, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Oh shit, to je zombie. To není zombie. Taky není zombie. Já to vůbec nevidím, jo, sorry. Jak mám těch 100 FPS, tak ono se to nezdá, ale ve chvíli, kdy máte fakt jen 144 Hz monitor, tak se to jako tak jako neseká, ale nejde to úplně nádherně. Ok, tady to bychom mohli zabít. Víte, stříbe do něho strašně asi 20 lidí nebo kolik. Je to se otvírají ty dveře, takže tady jdeme dál. Jdeme fucking dál, tak. A nevím vůbec, kam mám jít tady, jo, takže si půjdu za ostatní. Očividně sem někam. Jo, tady je prostě brokovat. Já mám granát. A tě trošku zpomalím. Teď granát tady nedává damage, jediný co dělá granát, tak tě zpomaluje zombíky jako reálně, protože fakt to dává stejný damage a když mají 2000 HP, nebo někdy snad 4, já ani nevím. Vůbec netuším kam mít, takže prostě fakt, jak jsem říkal, jdu tady za těma zkušenýma. Možná mě jde do ženou, dobrý, ještě jsem za mnou docela dost lidí. A tohle v podstatě počíná, jako utíkáte a ve chvíli, kdy se dostanete do nějaké lokace. Já to nejde, jo, hezky. Já tam molotovnu, tak. Musíte se do nějaké lokace, na té mapě to bude vidět, takhle nějak jsem si myslel, nějak asi někam sem, nevím. A ve chvíli, kdy se tam dostaneme, tak v podstatě vyhraju. A samozřejmě zombici vyhrají ve chvíli, to jsme viděli několikrát, kdy. Jo, to je, jo, elevátor se zvedne, okay. Elevator. Nebo lift, to je úplně jedno. Tohle bychom, ne, tady. O náboje snad nebude strach. Okej, okay, co to je? To měl bazooku, ne, jsem zdál. Jo, OK. What? Co to je? Co to kurva je? Ne. Tohle už musím vyhrát, tohle musím vyhrát. Co to je za tady ale tlustýho čuráka? No tak jsme v píči, ale. Jaký tady čurák nás tady zabije? OK, no, tak GG. Já, jo, já mám dokonce negev, i když jsem zombík. Tak jo, tak se docela povedlo, bych to zkusil ještě jednou. Jestli by se zase tak povedlo. Zkusím vzít M4. Ale jsem vzít nechtěl, ale zkusím vzít M4. To je na spray lepší. Když ono to v podstatě jedno. Jako jediný, co fakt nechcete vzít, je AIGčku. Já negev nechci, protože negev fakt neumím sprayovat. Já nejsem Matic Dajmatel. Takže zde neumím. Takže já osobně bych tam taky doporučil AKčko M4, jedno z toho. Myslím, že mi zdálo, že se teď spawnuli přímo tady přede mnou. Jak to seberu? To je moje. Nešaj na to. Vypadni, to je můj dárek. Pak ve sklepě si budu se koupit. OK. Tady se zřejmě otvírají. Co ten prezent daje? Ok, nice. Tak začínáme docela dobře se vzdá, protože teď můžeme jít dál a ještě ty zombíci se jo, už jdou. Ok. Běž. Vyvod, protože všichni jinam. Aha, protože máme jít jinam. Aha. Ne. Dobrý. Fuu. Tak teď tady dostanu totální rekt. Budu házet teď granáty, si nechám na to pozdí. Já doufám, že to neřve. Tam na strašně málo. Jestli to teď řvalo, tak se strašně omlouvám, ale... Vyzdá, že to prostě furt strašně řve. OK, nice. Na další dveře. Jak vidíte, na každé mapě jsou asi jiné cesty. Jo, tady asi... Já na tu mapu fakt nevidím.
Že by mě nějaký rozhod tady, jo, to ten dárek zase. Vím, že když inspektnu, tak mě to rozpíš tu baterku. Zase jako baterka, jako já nevidím, ale jako nějaká baterka mi fakt nevím. Tady si myslím, že nebudeme muset používat ještě granáty, nebo oni tady budou používat, já si zkusím nechat pozdější fáze, to jako předtím, jsme to. Když jsou zmrašený, myslím, do nich nemůžete střílet, protože já jsem hodně hrál jedno, na 1.6, jo, zombíky. A to nebyly tyhle zombie escape, a takový jakoby jiný, že v podstatě jste se zakempili na jednom místě, oni jenom na vás lezli, vy jste tam měli třeba minigun a tak. Já jsem si tam i VIPčko, kde si pamatuju, přes mobil asi za 30 Kč měsíčně. Jak se, jako nějak to jako nemělo cenu, a prostě jsem tam ničil ty bez VIPčka. A byla to fakt zábava. Přes tam měli takový jakoby ještě mini a tak. Zombíci mě v CSku docela vždycky bavili. Vím, že jsou tady nějaký, je to, mně to přijde jako, že je jako lepší než Left 4 Dead s tím, že v podstatě nemusí za to nic platit. Jako, když už máte to CSko, tak to se mi hlavně na CSku líbí, že v CSku prostě máte strašně módu. Jenom si koupíte z nějakou hru a můžete dát jakoby jenom tu hru. V CSku si koupíte CSko, můžete dát samozřejmě matchmaking, což je jakoby klasický CSko jakoby. No a pak můžete hrát zombíky, můžete hrát bunny hop, můžete hrát surf, můžete hrát free for all, no tak to jasně, ale můžete hrát prostě strašně módu, jailbreak, všechny módy, já mě to si nevybavím takhle, zapomněl všechny módy, ale módu je strašně moc. Teď bychom tady fakt museli nějak tady musíme podržet, já házej tyhle. Ne, no tak tady očividně moc nejde. A kde je ten poslední? Aha, ono se měl stejně sem. OK. Je takhle se hraje za toho zombíka. Já nevím, jestli si to vůbec na začátku ukazoval, teď se nejsem fakt jistý. Ale za toho zombíka to fakt zábava není. To jsem jen tak chtěl říct. Máte prostě 8000 HP a jediné, co se snažíte, je tam jako doběhnout ty lidi, no. Uvidíme. Pokud se příště spavnu jako zombík, tak to ještě natočím dál a jinak, bohužel, si moc o zombíku ne. Jako, zombíci fakt nejsou moc zábavní, to vám říkám. Dobrý. Zombies. Ve chvíli, kdy vlastně byste měli být zombíky na začátku, tak se nějak spomenete vedle, nebo... nebo... on to nějak ukáže? Očividně asi zombík nebudu. Nevím. Zkusím teď ještě negev, mám nějaký skin na negev, to ani nevím. Samozřejmě IP mám do popisu, a připojíte se na ten server, takže napíšete connect a dáte si to do vrstu, jako tu IP tam vložíte, že jo. Můžete rád. Je docela mi ripuje FPSka. Co se vůbec nelíbí. Očividně ten Čech, který tady je, ten Liex, kdyby se třeba koukal, tak zdravím, ale já jsem zdál, že už je pasy po druhý nebo po třetí. Prostě no, od začátku zombík, takže je má docela smůlu. Tady ani teď nemusíme jít tam, být tam nahoře. A ono se bude co by, co jde, jo, tak tudy se jde, jo, takhle. Přes ten vence dojde sem. Musí dát docela málo nábojů, jako 800 na negev. Přesně to negev to fakt jako lítá hodně rychle. Jo, ono se to vždycky nějak otevře random, koukám, jo. To je fajn. Já bych teď tady došel si pro ten dáreček. Tak, teď nevím, co mi ten dáreček dává, jestli to jsou... Pak netuším. Ale tady budu, tady můžu je potekovat, tady jedno. Tady to nemá cenu ani střílet, protože tam se všichni vystřílí. Tady teda rychle pušnu, teď budeme si v tom elevát. Nebo výtahu, to je jedno. Tady bude nějaký bunny hop. Ty. Jo, tak. Tady to bylo už docela tough. Už. Prostě ty teď červený, to je tady nějaký světlo, jo. Že mně se pak zdá, že ty světlo jako zombíci. Že vidíte, tak vypadá to pak úplně oh shit, tak tam radši hodně bylo to se vůbec nedělí, oni tam hodili už. Jako když tak, kdyby nikdo nevěděl, tak molotov, že ho zapálí, to, že je zpomalení. Protože na se podívá jenom na zpomalení a ne na damage. Že ty zombíky zabijete, tady nic nemožný. Takže střílíte jenom proto, abyste je odrazili od sebe. A
Molotovem samozřejmě zapálit, takže se nemůžu hejbat. A granátem v podstatě taky jenom smutnou. Oh shit, jeden je tady zombie. Dálo? A jak by. A týkoj dělá to, že vlastně je zmrazí. Ale ve chvíli, kdy jsou dnes se zmražený, tak mám takový pocit, že nemůžete pak zase střílet. No. No, můžete střílet, ale nedává to damage. Jo, aha, a jo. To jsem pochopil ty lidi, že prostě se tam musí podržet už tady. Je hodně ten granát pod sebe. Aha, ha, ha. Můžu utíct, nemůžu. Jsem mrtvej. Jak to, že jsem ještě živej? A tak, tak, nic. Ok, očividně to bude dneska asi všechno. Tamhle jsem ho viděl, někde byl. Tady někde byl, ne? Ne? Nebo on zase běžel. Jak se tam dostali? Ok, tak tohle se mi moc nepovedlo. Jo. Doběhneme, vyhrajeme tady to kolo. A asi už končím tady to video. Určitě mi napište komentáře, jestli vám takovýhle typy videí, kde jako představím nějaký mody, udělám nějaký gameplay. Líbí. Protože mě to jako baví. A jo, dobrý. Tak to bude dneska všechno. Jestli jsem spawnil jako zombie, tak pak už končím. Očividně jsem zase člověk. A jo, tak to bude dneska všechno. Uvidíme se vám příště a budete sdílet tady do videa. A... takže jenom jsem vyhnul nahrávání a už jsem se dostal dál. Jo, zapnu se omlem zvuky, takže... zapnu si zvuky, abych tady komunikoval s Polákama, ale... jo, dostal jsem se dál, takže... Pokračujem. Jo, teď se tady nějak musíme vyskákat, abychom... no tak, teď jsou totálně v hajzlu. Tady je prostě zestříl. Jaj, joha, dobrý, nic. Je teď strašně málo, už jich, no už jich je 8, teď jich bylo ještě myslím nějak 5 nebo 6. Z nějakého důvodu mám šílený ping najednou, protože většinou mám tady 30, a jenom mám 60, to je úplně jedno. Ale už tam jde nějaký obrovský zombík se mi zdá, takže já tam hodím radši granát. Fuck, ne, teď ne, teď se prostě dostávám dál. Běž! Mě zajímá, co tady bude. Ok, další nakažený. Ne! Teď se fakt nelaguj. Skoro u konce se mi zdá. Jo, to je dveře. To nedává, tohle nemůžem dát. Jakoby je nás tady moc, je nás tady jako hodně, ale až právě moc, že oni, jakmile nakazí jedno, tak prostě jsme všichni v prdeli. A myslím, že musíme vydržet asi půl minuty. OK, ne, nemusíme, nice. Ne. Dívej, tady můžu vyskákat úplně nahoru. A tam vteřin. Pojď, tohle musíme vyhrát prostě. Počkej, cože, to je všechno. Aha, jenom nějaký cenu, že aha. I'm out. Já nechám mít. Jo, na loď, vlastně na loď. Jo, musíme tady hodně střílet, aby nemohli tady přeskočit a vyhrajeme to, že jo. Aha, ono se tady dá nalodit normálně. Oh shit, ne, dobrý. To vyhrajeme, 30 vteřin, koukám. Ne, don't you dare. A je to tady, a je to v piči. Ne, ale tak tohle byl dobrý run. Škoda. Jak vidíte, už ta loď vody dělá, ale tak to bude dneska fakt všechno. Uvidíme se vám dalšího videa. Čus. Čau. Fakt jsem auta. Nechápu, co dělám se svým životem.